Čau, já jsem Xiro a tohle je Top 3 věci, které děláte rozhodně špatně v Brawl Stars. Věc první, autoaimujete. Vždyť se na to podívejte, není to skoro přesný. Na boty to je přesný, ale na hráče ne. Málo kdy se stane, že někoho zabijete s autoaimem. Prostě si to namyřte, není to tak těžký. Druhá věc je teaming. OK, týmuj se, ale jako nedělej to v každé hře, stejně jak tě zradí jako mě tady. A nebo ty zradíš je. Tak. A my se přesuneme na třetí věc. A třetí a poslední věc je, odděluješ se od tvýho teammata. OK, jako klidně od něj jdi, ale pak je jako na tom kámošovi, jestli s tebou bude hrát pořád, když si chcípl kvůli tomu, že se od něj odešel. Takže díky, že jste sledovali tohle video až do konce. A mám tady pro vás takovou bonusovou chybu. Ta chyba zní, ještě u mě nemáte odběr a na tomhle videu nemáte like. Díky za sledovanost a zase příště.